První světová válka, část třetí. V minulých dílech povídání o první světové válce jsem použil několikrát termín zákopová válka. Dnešní díl, dřív než se dostanu k dalším válečnému roku a událostem na bojištích, které se k němu váží, bychom si měli říct něco o tom, co to vlastně byla zákopová válka. Jaká přinášela specifika, ale také několik slov o válečné technice používané v první veliké válce. Zákopová válka je vojenským termínem, kterým se označuje naprosto nepohyblivá a statická válka. Zákopy vznikly v důsledku enormního nárůstu palebné síly zvýhodňující zakopaného obránce a zároveň absence dostatečně mobilních obrněných prostředků, které by s dostatečnou mírou nutné rychlosti a zároveň bezpečnosti, ale i patřičné úderné síly, dokázaly pronikat přes obranné linie zákopové fronty, rozrušit ji, proniknout do týlu nepřítele a zezadu je napadat. Prvotní a největší příčinou vzniku zákopové války byl vývoj kulometu a jeho uvedení do výzbroje všech armád. Kulomet zcela změnil dříve všeobecně používanou taktiku mohutných a masových útoků pěšáků, jejichž obranou mezi jednotlivými výstřely pušek, kdy musel střelec po každém výstřelu vyhodit nábojnici a závěrem zasunout další, byla jednak rychlost útoku, včasné zaléhávání za přírodní ochrany, ale také časté měnění směru útoku, čímž bylo stíženo zacílení obránce. V případě kulometu tyto útoky vedly v mnoha případech, především v počátcích války, ke zničení celé útočící jednotky. Vysoká kadence střelby, kdy se nemuselo přesně mířit, ale střílelo se prakticky pohybem hlavně po celé palební šíři, ale také masivním zavedením protipěchotních přecházek z osnatého drátu po celé délce fronty, vedla k tomu, že se musela zcela změnit taktika boje. Je samozřejmé, že masivní útoky pěšáků se používaly, jinak by nebylo možné zákopy nepřítele dobít, ale byly při nich využívány další taktické prvky. Ke vzniku zákopové stacionární války přispěl i další všeobecně zavedený vynález do vojenství a tím byl, ku podivu, polní telefon. Jím totiž bylo možné velmi rychle předávat informace o eventuálním pěším útoku na určitém úseku fronty a připravovat se v místech útoku na obranu i tím, že se sítí propojených zákopů mohli velmi rychle přemístit další obránci z méně exponovaných frontových míst. Další velkou příčinou zákopové války bylo těžké dělostřelectvo, umístěné poměrně daleko za linií fronty, které palebnou přehradou velice stížilo postup nejen pěchoty, ale i jízdy, která se za první války ještě používala. Těmito opatřeními byly útoky mnohem obtížnější a útočící strana je většinou řešila velmi silnou dělostřeleckou palbou jak na zákopy, tak na předpokládané umístění nepřátelského dělostřelectva a útoky musely být vedeny ohromným množstvím pěšáků, aby vůbec měly smysl a i přes ohromné ztráty se přece jenom někdy dařilo zákopy dobít. Ostatně podobná taktika se běžně využívala i ve druhé světové válce, i když tam již byly k dispozici mnohem výkonnější tanky. Ale zpět k té válce první. Velmi malá možnost dobít obranné linie, včetně zákopu přímým útokem, tedy stečí, vedla ke snaze je obejít, používal se tudíž obchvat, což ale vedlo opět k tomu, že se i na místech eventuálního obchvatu vybudovali pevné obrané zákopové linie, čímž vznikly na obou válčících stranách celé sítě obraných pozic se vzájemně propojenými zákopy a tím pádem docházelo k onomu znehybnění fronty. Znehybněná fronta
Zákopová válka se vyznačuje několika aspekty. Mezi dvěma soustavami obranných linií zákopů se nacházelo území nikoho. Na západní frontě bylo navíc válčiště na rovině, takže přirozených přírodních úkrytů pro eventuální útok bylo velice málo, spíše žádné. V první válce se obě strany pravidelně pokoušely o steče, ale posun jen o několik metrů za cenu obrovských ztrát byl téměř zbytečný, jelikož za dobitým zákopem se většinou nacházela další obraná zákopová linie se všemi uvedenými prvky. V této situaci, kdy armády obou stran stojí nehybně a co nejlépe zakopány proti sobě, válečný úspěch či neúspěch závisí mnohdy na momentu překvapení. Proto za první světové války se útoky na obou stranách střídaly téměř pravidelně. Kromě velkých obětí však tato válka přinášela ohromné útrapy vojákům zákope. Jelikož se fronta nepohybovala, byla doba nasazení vojenských jednotek v první linii velice dlouhá, mnohdy i několik měsíců. Teprve poté byly jednotky vystřídány, doplněly opadlé a odpočaly si. Několikaměsíční pobyt v zákopech první linie znamenal, krom dennodenního nebezpečení smrti, neboť za první světové války již působili na obou válčících stranách odstřelovači, i to, že vojáci v podstatě nemohli mít žádnou hygienu. Byli zavšivení, byli vyčerpaní neustálým mokrem, ve kterém chodili, bojovali, ale i spali, protože v zákopech to jinak nešlo. Mnohdy museli trávit mnoho hodin v plynových maskách, to v době plynových útoků, kdy se neustále měnil směr větru a plynový mrak se pohyboval z jedné strany na druhou. A o tom, jak se člověku pohybuje a bojuje v plynové masce, mohou vyprávět ti, kdož na vlastní kůži zažili vojenskou prezenční službu. Jedním z faktorů, který přispěl k zákopové stacionární a zahyměné fronty, jak jsem říkal, byl kulomet. Tak se na něj podívejme. Ten vznikl již koncem 19. století. Byl to vynález více hlavně hlavňového kulometu s otáčejícími se hlavněmi a ten vynálezce se jmenoval Gatling, byl to Američan. Nicméně pro potřeby války bylo potřeba vyvinout jednoduchou, ale o to účinnější zbraň, především pro obranné účely. A tak vznikly kulomety, jaké je známe i dnes. V počátcích první veliké války se používaly těžké kulomety na trojnožce, podobně jaký vymyslel pan Gatling. Ukázalo se, že je to sice zbraň skázonosná, ale na druhé straně málo a obtížně mobilní. Proto Němci pro potřebu nejen při obraně, ale i při útoku požadovali lehčí, ale stejně skázonosnou zbraň. V Německu počátkem roku 1915 tak spatřil světlo světa lehký kulomet sráží 7,92 mm Maxim Maschinengewehr, ve zkratce MG08/15. Byl to lehce přenosný kulomet na dvojnožce, a prakticky šlo o vylehčenou verzi těžkého kulometu Maxim 08, který známe především z občanské války v Rusku. Tomuto lehkému kulometu přibyla pažba, velice jednoduchá a rychle složitelná dvojnožka, měl zmenšený chladící plášť, ale stejně byl chlazen vodou, ostatně jako všechny podobné zbraně kulometné té doby. K pažbě navazovala pistolová rukověť, která zabezpečovala dobrou manipulaci při střelbě. Německý MG08/15 i přes vylehčení byl poměrně těžký, ale ukázalo se, že zdatný kulometčík při útoku s tímto kulometem dokáže střílet i za pohybu, takže jich německá armáda objednala na bojiště první světové války veliké množství. A protože jakmile jedna strana přijde s něčím novým, strana druhá to chce také. A zakrátko disponovali lehkými kulomety vojáci všech válčících států a na všech frontách války. V době, kdy se válka změnila
zmobilní snahou německého velení se jednalo o pokus o bleskovou válku na Zákopovou, nastala potřeba překonat důmyslné a smrtelně nebezpečné soustavy zákopu nepřítele. Téměř na všech frontách první světové války se k zákopům přidávaly i zátarasy z ostnatých drátů, jejichž překonávání útočícím jednotkám působilo značné potíže. Za prvé se jejich překonáváním zpomalovaly útočné steče, čím se stávali útočící vojáci snadnými cíly bránících se stran, a za druhé při jejich překonávání docházelo velmi často k explozím ručních granátů zavěšených na výstroji pěšáků tím, že se jejich pojistky vytrhávaly po zachycení právě ostnatých drátů. Proto tehdy v Anglii přišel první lord admirality Winston Churchill spolu s průkopníkem nové obrněné techniky majorem Ernstem Swintonem na nápad vyvinout samohybný obrněný prostředek vyzbrojený několika kulomety, který by nepoškozen překonal překážky z ostnatého drátu, umožnil průlom a zároveň nebyl prostřelitelný protivníkovým kulometem. Vývoj tohoto válečného prostředku pokračoval rychlým tempem a dostalo se mu od admirality, protože velení pozemních armád Velké Británie považovalo tento stroj za nesmyslný, prvního názvu Landship, tedy v překladu pozemní loď. Ale vojáci tomuto stroji začali říkat hovorově Water Carrier, tedy přepravník vody, protože první stroje se nápadně podobaly právě zásobníkům na vodu. Později se i tento název zkrátil a začalo se mu říkat jednoduše tank, což anglicky znamenalo cisterna. Název se vžil a dodnes se tento název, se kterým první přišli angličtí ženisté za první světové války, pro tento typ bojových vozidel používá. Tank, tedy cisterna, se bojovému vozidlu začalo říkat i z důvodu utajení, aby nepřítel nevěděl, co se to vlastně vyrábí. Dělníkům vyrábějících první tanky se totiž řeklo, že vyrábí cisterny, tedy tanky, pro britskou armádu v Mezopotámii. Oficiální název tank se anglickou admiralitou přijal až 24. prosince roku 1915. První anglické tanky vypadaly přesně tak, jak si je Swinton, tedy jako námořník, představoval. Byly to jakési ohromné pozemní lodi na pásech, vybavené několika kulomety, přičemž posádku tvořilo hodně lidí. Původní nákresy byly ještě mnohem větší a neohrabanější, nežli jak z dokumentů záběru z první války známé, a proto se nikdy nevyráběl. Po přehodnocení odborníků, především kvůli tehdy ještě nedokonalým motorům, se tanky zmenšily, snížily se počty počátek a vznikl první tank s názvem Little Willie. Byl postaven v roce 1915 a tyto tanky byly také nasazeny do bojů na západní frontě a zpočátku vzbudili u nepřítele zmatek a děs. Neznali ho totiž a nedokázali se jim bránit. Stříleli na ně puškami, kulomety, ale tank byl pancéřovaný a tak se posádce nic nestalo. Tank měl však velkou nevýhodu ve své hmotnosti, ale také pomalosti, což vedlo o něco později k tomu, že Němci zakopaní v hlubokých zákopech přijali novou taktiku. Počkali, až je tank přejede a potom mu naházeli pod pásy svazky granátů, čímž je prakticky vyřadili z boje, protože pásy praskly. Proto se velmi rychle vyvinul menší a rychlejší tank s názvem Mark IV, který se nakonec stal nejlepším a také nejznámějším tankem první světové války. Teprve ke konci války v roce 1918 se objevila na bojišti vylepšená verze Mark V. A ještě jednu zvláštnost měly britské tanky první světové války. Na mužské tanky, což byly tanky vybavené děly a ty dostávaly i mužská jména, a pak na ženské tanky, což byly tanky vyzbrojené jenom kulomety a ty pak dostávaly jména pouze ženská. Ve stejném roce jako Britové, tedy v roce 1915,
začali vyrábět tanky i Francouzi pod vedením Jean-Baptiste Etienne. Ten zkonstruoval první francouzský tank Schneider CA-1. Úspěšný však po nasazení do bojů nebyl. Při masovém útoku těchto tanků byli velmi lehce odraženi Němci, kteří se velmi pomalým vozidlům již naučili bránit. To vedlo z jejich strany k velkému podcenění tanků a proto samotní Němci začali tanky vyrábět až ke konci války. Mezitím Francouzi vyvinuli zajímavý tančík. Nesl jméno Saint-Chamond, ale byl též příliš nepovedený. Měl velmi slabý motor a byl vybaven pouze elektromotorem, takže po rychlém vybití baterií se stával lehkou kořistí nepřítele. A tak se nejlepším francouzským tankem stal Renault FT-17. Byl relativně lehký a malý a za to rychlý, ale byla to i jeho výhoda. Byl to jediný tank, který se dal přepravovat na nákladním autě. Jak již bylo řečeno, Němci začali vyrábět tanky až ke konci války a měli všechny znaky začátečníků. Nebyly vůbec úspěšné. Jejich jediným vyráběným a nasazovaným typem byl tank s označeným A7V. První masové nasazení tanků se odehrálo 20. listopadu 1917 a Cambrai bylo velmi úspěšné, i když kvůli velmi malému množství doprovodné pěchoty bylo dobité území v zápětí dobyto zpět. A zde se hned na první pokus ukázala veliká pravda, a která byla později využívána i za druhé světové války a je tak využívána prakticky dodnes. A to ta, že tanky jsou velice silné v útoku, ale slabé v obraně. Proto se od té doby používali především při útočných akcích, což stoprocentně platilo za druhé světové války. V době prvního nasazení tanků do boje trpěli malou rychlostí. U britských Mark IV to bylo jenom 8 km za hodinu. U francouzských prvních Saint-Chamond to bylo 12 km v hodině. A byla u nich i velice malá průchodnost terénu. Tyto první tanky nedokázaly překonat například velké krátery po dělostřeleckých granátech velkých dalekonosných děl. Zkrátka tam uvízly. Ale ono bylo špatné i pancéřování. Pancíř totiž neměl vnitřní záchytnou vrstvu, která se začala montovat později. Což vedlo k tomu, že po zásahu kulometnou palbou, i když neprorazila pancíř, se uvnitř tanku odtrhávaly kusy vnitřního pancíře a proto museli posádky prvních tanků nosit povinně drátěné košile, což je zase omezovalo v pohybu. A zároveň první tanky trpěly ohromnou poruchovostí. Motory byly ještě příliš nedokonalé, takže například v roce 1918 při konečné ofenzivě spojenců proti Němcům činila poruchovost celých 90% z celkového počtu nasazených tanků. Závěrem tohoto odbočení lze ale říci, že vynález tanků a jejich postupné vylepšování vedl přece jen k tomu, že se rovnováha sil překlápěla stále více na stranu spojenců z dohody. A ještě jednu záležitost musím zmínit. Vracejí se k masovému nasazení tanků v Cambrai. Tam se sice ukázalo, jak významnou pomocí tanky jsou, ale zároveň kvůli jejich velké poruchovosti se Němcům dostaly tyto porouchané tanky do rukou, když protiofenzívou pěšáků území dobyli zpět. Detailně tyto tanky prozkoumali především typ Mark IV, testovali je a nakonec se rozhodli je dokonale obšvihnout, doslova obšvihnout, a zavedli je do výroby. Dali jim však název Viet Panzerwagen a sformovali speciální tankové jednotky. Odstranili však z britských tanků původní děla a nahradili je svými kanóny Maxim Nordenfeld, které byly výkonnější a lepší. Britské kulomety Lewis sice v obšlehnutých tancích ponechali,
ale přizpůsobili je pro střelbu německou municí. A nasazovali je poté do bojů, čímž způsobovali v britských a francouzských řadách zmatky, neboť ti je pokládali za vlastní. To sice bylo pro Němce výhodou, ale nevýhodou bylo zase to, že jelikož tanky obou válčících stran byly na pohled naprosto totožné, protože se jednalo o stejný typ, pálilo německé dělostřelectvo v mnoha případech právě do vlastních tanků. A toto se například stalo v bitvě u Meissen-Nov v říjnu 1918. Ukořistěných tanků v německé armádě ale přibývalo. K Marku 4 přibyly střední britské Mark A Vipet nebo francouzské Renault FT-17, ale i Schneider CA-1. Na konci první světové války tak v německé armádě fungovalo 5 jednotek, tankových jednotek, provozujících pouze ukořistěné tanky a k dispozici byly i zrekonstruované obrněnce pro další 2 takové útvary, to znamená 7 tankových útvarů pouze s ukořistěnými tanky. A zatímco jednotky vybavené německým, vlastním německým tankem, ovšem zase doslova obšlihnutým Markem 4, s názvem A7V byly jenom 3. I z toho vyplývá, že Němci tankům příliš nevěřili a raději je ukořisťovali, než vyráběli. Ve svém povídání jsem o první světové válce jsem dospěl do roku 1916. Jenom pro vysvětlení, tento cyklus, ostatně jako všechny cykly zabývající se historií v mém podání, není faktografií, ale řekl bych spíše populárně naučným cyklem, ve kterém chci zajímavou formou sdělit ta nejdůležitější fakta týkající se první světové války. Takže se podíváme na to, co se na frontách v tomto roce 1916 dělo. Země dohody i centrálních mocností v čele s Německem, které od Rakouska-Uherska převzalo vůdčí roli ve válce, si dobře uvědomovali, že rozhodování o průběhu a výsledku války se rozhodne především v Evropě, a to na západní frontě. Tam byly soustředěny největší síly, tam se nasazovaly nejmodernější zbraně a technika. Zkrátka, osud první světové války se odehrával především na západní frontě. A zásluhou tohoto uvědomění si důležitosti západní fronty plánovali obě strany na rok 1916 velké ofenzívy. Německá ofenzíva začala už v únoru 1916 a směřovala na pevnosti v okolí města Verdun. Říkalo se tomu taky pevnost Verdun. Němci počítali s tím, že Francouzi budou bránit Verdun z prestižních důvodů až do posledního muže a počítali s tím. Tento útok do těchto míst plánovali tí tak, že právě dlouhodobé boje u Verdunu vyčerpají francouzskou armádu, ta vykrvácí, a Němci budou mít otevřenou cestu na Paříž. Jenomže boje u Verdunu rozhodnutí nepřinesly. Francouzi tam ztratili 315 tisíc vojáků a Němci 281 tisíc vojáků. Byla to bitva, jakou do té doby tato válka nezažila. A tak se na tu bitvu o Verdun podívejme podrobněji. Bitva u Verdunu byla jednou z nejdelších a největších bitev druhé světové války na západní frontě. Tato krvavá bitva trvala od 21. února 1916 do 18. prosince 1916, tedy přibližně 10 měsíců. Samotní vojáci na francouzské straně ji pro ohromný počet padlých nazvali Verdunský mlýnek na maso. Jak šel čas a bitva se přelévala z jedné strany na druhou, stalo se ve Francii populární heslo Il ne passeront pas, tedy neprojdou. Jehož autorem byl francouzský důstojník Robert Nivelle, ale často je toto heslo chybně připisováno veliteli francouzů maršálu Filipu Peténovi. Tento hrdina od Verdunu později svou pověst v historii zcela spochybnil,
svou kolaborací s německými nacisty za druhé světové války. A ještě jedna drobnost o tomto hesle neprojdou. Proslavili je za španělské občanské válce Dolores i Baruri, když toto heslo prohlásila ve španělštině, což znělo No pasarán. A jak známo, vy, kdo jste viděli film Němá barikáda na motivy Drdových povídek, tak toto heslo, španělské heslo No pasarán, se často objevovalo i na barikádách bojující Prahy. A jak se stalo, že se tato ohromná bitva strhla právě tady? Už koncem roku 1915 připravoval generální štáby obou z nepřátelných stran nové strategické plány, které měly řešit stávající stav, tedy znehybněnou frontu při zákopové válce. Jak jsem říkal, Němcům selhala blesková válka a fronta se za obrovských ztrát prakticky přestala pohybovat a navíc zákopová válka byla příliš nákladná. A právě zde se v německých zákopech začal používat název Kanonenfutter, tedy potrava pro děla, v tomto případě spíše pro kulomety. Ale i pro ty děla, která tam neustále pálila, a to se dovíme později. Proto tehdy přišel náčelník generálního štábu německého Erich von Falkenhayn se zcela neočekávaným řešením. A to dobytím strategického obraného pásma právě u Verdenu. Vedlo ho k tomu opakované informování špionáže a průzkumníků, že Francouzi, vědomi si nepropustnosti obranných linií, stahovali odtud značnou část vojska na posílení jiných částí fronty. Špioni dokonce tvrdili, že se z pevnůstek odvážela i děla. A němečtí špioni nelhali, měli dobré informace. Vrchní velitel francouzské armády José Joffre jakékoliv komplikace u Verdenu vůbec nepředpokládal. Domníval se, že Němci na souvislý pás pevností se neodváží zaútočit a proto stahoval vojáky i výzbroj. Jenomže toto obrané pásmo, v němž byly některé pevnosti dokonce lidu prázdné a začaly chátrat, čím se toto pásmo postupně stalo druhořadým. A tak se otevřela v podstatě dvířka pro německou ofenzívu. A dokonce o tomto kroku velitele stahování vojska z pevnůstek u Verdenu se rozpoutala diskuze v parlamentu a v tisku, což hrálo do noty Němcům. Oni totiž přesně věděli, kde mají udeřit, protože hlupáci novináři popisovali, které pevnůstky jsou prázdné a nadávali na to. Takže s co možná největším utajeným k Verdenu začali Němci stahovat posily. Především z balkánské fronty, stejně jako celé vlaky vojenské těžké techniky. Že se zde něco děje, začali Francouzi tušit až na přelomu ledna a února 1916 a okamžitě začali obranu posilovat. Nejen, že rychle obsadili pevnůstky, ale začali budovat nové zákopy a překážky. Zesílila se střelecká postavení a zároveň začali na železnicích dovážet tolik zásob, že kapacita železnice naprosto nestačila. Od 20. února 1916 začaly v oblasti Verdenu platit nové zásady. Žádné auto jedoucí na cestě do Verdenu nesmělo zastavit. Při poruše bylo svrženo do příkopu, aby nezdržovalo dovoz střeliva a dalších zásob. Tato silnice byla později označena názvem Svatá cesta. Ona byla také pod neustálou dělostřeleckou palbou. Denně jí totiž projíždělo na 3000 a později dokonce téměř 4000 aut denně se zásobami, vojáky, municí, zbraněmi. Ne, 21. února 1916 ve 4 hodiny ráno začal německý útok. Dělostřelecká příprava trvala 7 hodin 14 minut. Hustota střelby byla úděsná. Byl ostřelován Verden, betonové pevnosti, zákopy, mosty, křižovatky, cesty, městečka i vesnice. Když palba skončila, bylo v celé oblasti tolik dýmu, že pozorovatelská letadla obou stran
neviděla vůbec nic. A pak začal pěší útok. A při něm se Němci dopustili osudné chyby. Domnívali se totiž, že dělostřeleckou palbu nemohl téměř nikdo přežít. A do francouzských pozic pochodovali jak na přehlídce, dokonce s puškami na ramenou. Jenomže Francouzi přežili a nebylo jich málo. Začali pálit kulomety o 106 a Němci byli koseni po stovkách, aniž by si jednou vystřelili. A začal boj, který neměl konce. Za cenu obrovských ztrát se sice Němcům podařilo některé pevnostky dobít, ale to bylo vše. Další postup nebyl možný. Problémy ovšem měli Francouzi. Začalo jim docházet střelivo i ostatní potřeby. Například ustali naprosto dodávky vody. A proto 25. února začalo ustupovat celé francouzské pravé křídlo a nebylo zbytí. Vojáci totiž už neměli čím střílet. Němci opuštěné pevnostky okamžitě obsadili. Ale chtěli dobýt velkou pevnost, která se jmenovala Douaumont, což byla jedna z nejdůkladnějších pevností verdenského obranného systému. Byla tak dobře postavena, že odolávala všem střelám, které tehdy byly k dispozici, myslím střelám z děl. Pevnost bránilo původně 500 mužů, ale 5 měsíců před útokem odsud byla odvezena děla a posádka měla jen několik desítek mužů, kteří ani nedisponovali těžkými zbraněmi. A když v pevnosti nepozorovaně pronikla německá 8. rota 24. braniborského pluku, a protože zde nebyl žádný odpor, podařilo se jim vniknout do pevnosti, kde zajali 67 vyděšených Francouzů. To bylo všechno, co tam bylo. Pád této pevnosti vyvolal v Německu vlnu radosti a pýchy. Za to Francie byla otřesena. A právě tehdy byl do obrany verdenské oblasti teprve jmenován maršál Pétain, jaký jsem o něm hovořil, který se i hned ujal funkce. Pro obě strany se dobytí Verdénu stalo otázkou prestiže a cti. U Francouzů přibyla i národní hrdost. Pétain se sice snažil dobýt ztracené pozice zpět, nepodařilo se. A tak se boje opět pomalu přeměňovaly v zákopovou válku s nesmírně vyčerpávající službou vojáků na obou stranách. Na obou stranách se útoky střídaly, ale postup byl vždy zase vrácen zpět a jen přibývalo mrtvých, které nebylo možné pohřbít, neboť se nacházeli na území nikoho. Němci se pak snažili dobít i pevnost Thiamont a Vaux, ale ani přes ohromné ztráty se jim to nepodařilo. V noci ze 7. na 8. května pak náhle došlo v té dobité pevnosti Douaumont, obsazené Němci, k ohromnému výbuchu. Co pak se stalo? Francouzští průzkumníci se s podrouškou noci dostali do pevnosti a vyhodili do vzduchu muniční sklad. Pevnost byla naprosto zničená a zahynulo v ní přes 700 Němců. Ti pak Němci brutálně a bez ohledu na vlastní ztráty zaútočili na pevnost Vaux. Boje probíhaly od 2. do 7. června 1916. Němci se prodrali dovnitř a nastal masakr při boji muže proti muži. Když Francouzům došla munice, nejdříve se bránili naostřenými polními lopatkami. Když jim byly lopatky rozbity, museli se vzdát, tedy alespoň ten malý zbytek, který přežil. Podobně dopadla i další pevnost, Thiamont, kterou Němci dobili 23. června, a zdálo se, že osud Verdenu visí na vlásku. Dne 25. června 1916 stáli Němci jen 3 kilometry od města Verden a začali ho ostřelovat dokonce nejen děli, ale i kulomety. Francouzští obránci byli na pokraji fyzického hroucení. Ale situace v německé armádě nebyla o nic lehčí. Zákopové boje, střídané mnoha útoky, a s přihlédnutím na fakt, že vojáci obou stran nepřetržitě a bez vystřídání bojovali několik měsíců, vedli k tomu, že jejich fyzické i psychické síly byly dlouhou dobu již za hranou lidských možností.
Proto je mnohými historiky uváděno, že první světová válka z pozice pohledu řadového vojáka byla mnohem horší nežli válka druhá. Takže jsem řekl, že situace u Verdunu byla kritická a zachránilo ho a zásadně situaci změnila. Dne 1. července 1916 se ta situace změnila a to bylo tím, že začala bitva na Somě, na řece Soma. Z prostoru Verdunu byly postupně odvolávány některé německé divize i dělostřelecké baterie, což vedlo Francouze k častým protiútokům. Ovšem ani Němci nezůstali nic dlužní a i německé protiútoky byly zcela běžné. A tak se stalo, že pevnost Tiamon v době od 13. července do 4. srpna změnila majitele 34krát a vesnice Fleury 13krát. Jenomže Francouzi pomalu získávali navrch. Ve dnech 23. října až 5. listopadu proběhly francouzské masové útoky, při kterém byly znovu dobyty pevnosti Douaumont a Vaux. Poslední francouzská ofenziva u Verdunu v roce 1916 se uskutečnila od 15. listopadu do 1. prosince a při ní byly dobyty pevnosti Louvemont a Bezonvaux. O tom, jak to v bitvě u Verdunu vypadalo, svědčí i dopis francouzského vojáka matce. Psal: Milá matko, překročili jsme les Uvo, Chapír a je to hrůza. Jeden kráter vedle druhého. V každém leželi 3 nebo 4 mrtví. Francouzi i Němci, jeden přes druhého. Jsou tady mrtví z října. Pod nimi ti, co zemřeli v červnu. A pak už jen holé kostry těch, co zemřeli v březnu. Někteří ještě vypadají, jako by spali. Modré a šedé uniformy jsou dneska už nazelenalé. Nacházíme kusy těl. Jsou téměř jako stromy, které tady nemají ani koruny, ani větve. Střely je roztrhaly až ke kořenům. Je tady pusto a ticho. Obrovský hřbitov lidí. Jsou jich zde tisíce. Přeskakujeme mrtvé. Bojíme se jich. Zítra jdeme do útoku. Modli se za mě. Jsem hovořil o tom, ale domnívám se, že je na místě si ještě jednou zopakovat to pro současné válečné štváče, kteří se i dnes snaží rozpoutat podobná daleko horší lidská jatka, nežli šílení šílenci politici, kteří rozpoutali první světovou válku. V bitvě u Verdunu padlo 700 tisíc lidských bytostí. Jak jsem řekl, bitva trvala od 21. února do 18. prosince 1916. Krajina u Verdunu byla totálně zničena a stopy války nese dodnes, tedy více než 100 let od této bitvy. I dnes jsou všude vidět krátery po vybuchlých granátech. V okolí pevnosti Fort Vaux se dodnes nacházejí zbytky munice, zmraní, ale i lidských odstatků. V blízkosti města se nachází několik obrovských hřbitovů a na jednom z nich stojí vysoká socha ženy s tragickou tváří, která si klade prst na němá ústa. Na úpatí sochy je francouzský nápis. Buďte tiše, hrdinové odpočívají. V této bitvě padl i významný německý expresionistický malíř Franz Marc, který padl u Verdunu 4. března 1916. Pro ústřední mocnosti, které neoplývaly tak velkým lidským potenciálem jako země dohody, by znamenala útečná operace, při níž by přišli o více vojáků nežli nepřítel prohru. V bojích kolem Verdunu Němci Francouzům způsobili o něco větší ztráty na živé síle, ale plánovaný poměr 2 mrtví Francouzi proti 1 Němci nedosáhli. Německé ztráty byly zrcující. Francouzské ztráty byly zrcující. Proto musel Pétain přijít s takzvanou rotací jednotek v první linii, aby se alespoň částečně obnovovaly jejich síly a jednotlivci, kteří přežili, se mohli odpočinkem snáze vyrovnat s hrůzami boje. Tato rotace jednotek způsobila, že verdunského mlýnku na maso, nebo též ždímačky, jak se taky říkalo, se postupně zúčastnilo až 70% všech příslušníků francouzské armády první světové války,
přičemž do bojů zde zasáhlo na německé straně jenom 25% německých sil. Zkušenosti z bitvy uvedenou vedly později francouzské vojenské strategii na vybudování Maginotovy linie, která měla ochránit francouzské hranice, ale jak víme, nacistická německá armáda tuto linii vůbec nedobývala, obešla ji. A tak ani ona porážce Francie ve druhé světové válce, a to velmi rychle, nezabránila. V závěru dnešního dílu, dřív než se budu věnovat další velké bitvě na západní frontě, a to je bitva na řece Somě, se podíváme na východní frontu. Tam probíhala Brusilová ofenzíva. Ta začala 4. června a skončila 20. září 1916. Ruské armády byly nuceny pro ně v nešťastném roce 1915 vyklidit území Polska, Haliče a Pobaltí. Počátkem roku 1916, ještě před významnou konferencí v únoru v Chantel, stály ruské armády přibližně na linii Ryšské předměstí, Friedrichstadt, Narožské jezero, Dubno, řeka Stripa, Dněstr a hranice Bukoviny. Jak vyplnulo z konference v Chantel, měli před sebou ruské armády skoro kolosální úkol. Za prvé bylo nutné do konce června doplnit stavy mužů ve zbrani, vyzbrojit je moderními zbraněmi, a to do června, kdy měla být zahájena všeobecná ofenzíva vojsk státu dohody. Byl odvolán vrchní velitel, zcela neschopný velkokníže Nikolaj Nikolajevič, a do čela se postavil sám car, který za pomoci vojenských odborníků reorganizoval ruskou armádu. Z původních 11 armád vytvořil pouze 3 mohutné fronty, z nichž na jihozápadním frontu bylo velení svěřilo generálu Brusilovovi. Když Němci napadli Verdun, stavka, což je ruský název pro vrchní velení ruských vojsk, se rozhodla, jakýsi generální štáb, se rozhodla pomoci francouzským spojencům pomoci zahájením východní ofenzívy, která by na ruské síly připoutala část německé armády, která by tak nemohla pomoci na západní frontě. Brusilov měl zůstat na hranicích s Rumunskem. Zbytek ruské armády zatím neúspěšně bojoval v Litvě proti dobré německé armádě, ve které bojovaly i litevské jednotky proti Rusům. Při této neúspěšné ofenzívě, ve které ruská strana utrpěla veliké ztráty, jí car 30. března zastavil tuto ofenzívu. Dne 1. dubna zasedala v Mogilugu ruská válečná rada a rozhodla, že dva fronty vedené generály Kuropatkinem a Evertem zaútočí na Němce a Brusilovova armáda sehraje defenzivní roli. Jenomže Kuropatkin se postavil proti ofenzivě, a proto byl o názor požádán Brusilov. Byl to ruský generál jezdectva, známý svým skvělým strategickým uvažováním. Ten sice kritizoval nedostatečnou vybavenost ruské armády, ale zároveň neviděl jediný důvod, proč by se právě on neměl ofenzivy zúčastnit. Ve vzrušené debatě upozornil, že největší chybou dosavadních ofenziv ruské armády je fakt, že nikdy ruské armády neútočí najednou po celé délce fronty. To umožňovalo nepříteli přesouvat síly právě tam, kde Rusové právě útočili, protože věděl nepřítel, že na jiném úseku fronty ruská armáda nezautočí. Náčelník generálního štábu Alexejev s ním sice naprosto souhlasil, ale zároveň mu nemohl slíbit potřebné střelivo. To Brusilova neodradilo. Po schůzce v Mogilevu svolal své důstojníky a na mapě vyznačil všechna místa, kde Němci dosáhli vítězství. Nepřiměřené ztráty na ruské straně prohlásil za vinu způsobu vedení boje. Považoval podmínky pro vedení boje na ruské frontě za příznivější oproti frontě západní a zákopovou válku nepovažoval za nepřekročitelnou bariéru. On totiž tvrdil, že ruská fronta je tak široká a ruská početní převaha po doplnění stavu vojsk je daleko větší než na západní frontě, a právě toho chtěl Brusilov strategicky využít. Taktiku vymyslel dokonale. Chtěl se vyhnout sousedění německých dělostřeleckých baterií. Proto chtěl, aby ruští ženisté po celé délce fronty viditelně a na některých vybraných místech
budovali zákopy, dělostřelecká stanoviště, kulometná hnízda, zkrátka předpolí pro mohutné vojenské síly připravující se na útok. A jelikož práce byly na mnoha místech jen fingované a bylo jich mnoho, nemohl německý průzkum odhadnout, ze kterého z mnoha míst útok skutečně přijde. Za hlavní směr útoku označil Brusilov město Lutsk. Klamnými výpady chtěl zaměstnat a poplést německou část fronty a zatím chtěl prolomit slabší rakouskou frontu a pak rychlým manévrem napadnout z boku ostatní nepřátelské armády. Jeho důstojníkům se plán zalíbil a byl dán rozkaz, že vše musí být připraveno do 10. května. Brusilov zásluhou leteckého průzkumu věděl, že rakouské armády nemají prakticky žádné zálohy, ale také, že německé vlaky dovážejí na východní frontu málo střeliva. Letecké snímky, mimochodem byly nejlepší z celé první světové války, jasně ukazovaly rakouské zákopy a obranou linii drátěných překážek. Brusilov věděl, že kdyby zaútočil na jednom místě, rakouské síly by se rychle přeskupily a ruští vojáci by narazili na bariéry a byli by stříleni jak králíci. A pak se i na rakouské frontě objevili zákopníci. A tak, aby byli vidět, budovali tolik útočných, teda ruští zákopníci naproti rakouským zákopům, a budovali tolik útočných opevnění, že rakouské velení zůstalo zcela paralyzované. Naprosto nevědělo, odkud přijde útok. Jejich letecké snímky ukazovaly přípravu na tolika místech, že rakouské velení muselo vojáky rozmístit tak, aby pokryli celou čáru fronty, odkud by mohli vyrazit útočící Rusové. To budované množství bylo tak veliké, že rakouští strategové došli k přesvědčení, že Rusové museli mít obrovskou přesilu a to jim na bojechtivosti taky nepřidalo. Rusové užili i další lest a taktiku. Pod ochranou tmy budovali zákopy stále blíže rakouským pozicím. A nakonec měli Rusové své zákopy pouhých 300 metrů před předprsněmi těch rakouských. Rakouské velení propadlo panice a žádalo posily. Uváděli odhadované množství ruských vojáků na trojnásobek skutečného stavu, a to právě díky ohromnému množství budovaných útočních postů. Jenomže Brusilov čelil nejen rakouskému ostřelování toho budování, ale i odporu jeho nadřízených. Především náčelníka generálního štábu Alexejeva, který tvrdil, že takovouto taktiku nemá ruský voják zažitou a nemůže být úspěšná. Jenomže ani Alexejev, ani další členové stavky, tedy generálního štábu jakéhosi, nevěděli, že Brusilov má potajmu danou zelenou od samotného cara, který s jeho taktikou souhlasil a zároveň mu udělil takové pravomoci, že kromě cara samotnému již neměl žádného nadřízeného. O tom, jak Brusilovova ofenzíva vypadala, jak dopadla, ale o dalším dění v roce 1916 na bojišti první světové války si, vážení posluchači, zase povíme až příští neděli.